paní starostko a zejména malá Muličko. Srdečně vás všichni vítám v obřadní síni našeho města. Sešli jsme se dnes, abychom slavnostně přivítali do života prvního volarského občánka roku 2016, kterým je Monička Mondeková, narozena 8. ledna letošního roku v Prachatické Korodnici. Koukej, mámo, co všechno umím, práva levá.
Děkuji za to, Krikářko. Vážení rodiče, milí hosté, Rostomilá Muličko, scházíme se zde v řadní síni našeho městského úřadu, abychom se i my, jako představitelé města, připojili k radosti, kterou vám narození vašeho děťátka jistě přineslo. Tak jako v přírodě, tak i v životě člověka se naplňuje čas a dozrává doba. I ve vašem životě tento čas přišel. Přivedli jste na svět děťátko. Jste bohatí. Bohatí radostí a pocitem štěstí. Nad vašimi příštími dny září moje světlo a váš život získal nový smysl. Jste naplněni rodičovskou láskou, která bude Moničku provázet celým životem. Budete sledovat její první krůčky, protkutí štěstí poslouchat její milé žalklání a do srdce se vám nezapomnitelně vrý první kouzelná slůvka máma, tak. Váš život je obohacen nejen o ohromné radosti, ale i nemalé starosti. Už teď se zamýšlíte nad svým štěstím, které právě přijde na ruči, a zvažujete, co vaše děťátko čeká. Připomeňme si, že nejvíce o tom budete rozhodovat právě vy. Váš osobní příklad a vzor. Působte proto na své dítě co nejlépe, aby získalo jen dobré vlastnosti a pevný charakter. Vyhledávejte v něm krásné plody a pěstujte ty nejkrásnější a nejsilnější. Odměnou vám bude to, že Monička nikdy nezapomene na lásku, kterou jste jí dali. A teplý a krásný domov pro ně bude místem, kde se společně s vámi bude radovat z každého svého sebemenšího úspěchu. Domov, na který nikdy nezapomene, i kdyby se ocitla až na druhém konci světa. Milí rodiče, přicházíte se svým děťátkem v náruči a přinášíte ke slavnostnímu uvítání do života. S upřímnou radostí vítám vaše dítě do života. Přeji vám, abyste příští dny prožívali v plné pohodě, abyste měli ze svého dítěte jen samou radost a Monička, aby mohla být pyšná na vás, na svou maminku a svého tatínka. Dovolte mi, abych jménem městského úřadu vyjádřila upřímnou radost z narození vašeho děťátka. Vy ho přijímáte do rodiny jako nového člena, my do našeho města jako nového občanka. Vážení rodiče, na závěr dnešní slavnosti vám přeji hodně životních sil, trpělivosti a radosti při výchově vaší dcery. Přeji vám tu nejhezčí odměnu za ušlechtilé rodičovské úsilí, lásku vašeho dítěte, jeho úctu a vděčnost. Vážení rodiče, maminky a tatínkové, vážení hosté, vážená paní starostko a zejména vy, noví volaští občánci, srdečně vás vítám v obřadní síni našeho města.
Sešli jsme se dnes, abychom slavnostně přivítali do života nové polařské občanky. Domov, kam přijdou s první dětskou ránou i s volavým srdcem z první lásky. Domov, na který nikdy nezapomenáme, i kdyby se ocitli až na druhém konci světa. S upřímnou radostí vítám vaše dítě do života. Přeji vám, abyste všechny příští dny prožívali v plné pohodě, abyste měli ze svého dítěte jen samou radost, a ono, aby mohlo být pyšné na vás, na svou maminku a svého tatínka. Milí rodiče, přicházíte se svým děťákem na ruči a přinášíte ke slavnostnímu uvítání do života. Dovolte mi, abych vám jménem městského úřadu
vyjádřila upřímnou radost z narození vašeho dítěte. Vy ho přijímáte do rodiny jako nového člena, my do našeho města jako nového občana. Přeji vám tu nejvyšší odměnu za uštědřené.